V říjnu roku 2024 sdílel uživatel Redditu s přezdívkou Comprehensive Cry 1509 krátké video, které se mu podařilo zachytit během večerního posezení s kamarádem u jedné jeskyně na ostrově Tenerife ve Španělsku. Byla to klidná noc, moře šumělo a všechno působilo naprosto obyčejně, až do chvíle, kdy si všimli podivného záblesku světla na hladině oceánu. Zvědavost je přiměla popadnout telefon a začít natáčet, pomalu a bez očekávání, že uvidí něco zvláštního. Na obrazovce se však objevilo jemné světlo, které se tiše pohybovalo po hladině, jako by se pod vodou probouzelo něco neznámého. Záběr působil klidně, ale přitom znepokojivě. A právě tato zvláštní atmosféra způsobila, že se video brzy rozšířilo po internetu a vzbudilo mezi lidmi velký zájem. Zpočátku si oba mysleli, že by mohlo jít o potápěče. A na první pohled to skutečně dávalo smysl. Tenerife je totiž mezi potápěči velmi oblíbenou destinací, kam každoročně míří stovky lidí z celého světa. Jenže podle autora videa se světlo po chvíli úplně vytratilo a už se nikdy znovu nerozsvítilo. Byla noc a každý potápěč by přece potřeboval světlo, aby se dokázal zorientovat a bezpečně vrátit zpět na břeh. Tahle drobnost ale nedávala smysl. Světlo se pohybovalo pomalu, s jakousi zvláštní plynulostí, a pak, bez varování, zhaslo. Celý pohyb působil klidně, ale přitom zvláštně neurčitě, jako by se pod hladinou odehrávalo něco, co lidské oko úplně nechápe. Právě proto mnozí diváci cítí, že na tomto záznamu je něco neobvyklého. Nejde jen o samotné světlo, ale spíš o ten pocit, který po jeho zmizení zůstává. Jakoby krátký okamžik otevřel něco, co běžný rozum nedokáže pojmenovat. A dodnes tak zůstává otázkou, co se tehdy pod hladinou vlastně stalo. Ale tím to nekončí. 4. prosince roku 2021 natáčel tvůrce s YouTube kanálem Vanzam Hobby Drone záběry dronem poblíž brazilského města Rio de Janeiro. Bylo slunečné odpoledne, moře se lesklo v odrazech světla a vše působilo naprosto klidně. V jednu chvíli si všiml zvláštní látky, která se pomalu rozprostírala po hladině oceánu. Z dálky mohla připomínat olejovou skvrnu, jenže když dron tiše klesal blíž, začal se obraz měnit. Pod hladinou se zřetelně něco pohnulo, pomalu, klidně, ale přitom s nejasným původem. Celý záběr působil spíš jako náhodné setkání s něčím, co se zrovna nechce ukazovat. Na záznamu je zřetelně vidět, jak se pod vodou poměrně rychle pohybuje neznámý objekt. Nevypadá jako pták a podle autora to není nic, co by kdy dřív zaznamenal. Pohyb je plynulý, klidný, téměř ladný a přesto znepokojivě rychlý. Van se snaží kameru opatrně přiblížit, aby získal lepší záběr, ale právě ve chvíli, kdy obraz konečně zaostří, objekt tiše mizí z dohledu. Po zveřejnění videa se okamžitě rozproudila debata. Někteří lidé tvrdili, že šlo jen o ptáka nebo optický klam, zatímco jiní byli přesvědčeni, že se pod hladinou pohybovalo něco zcela jiného. Něco, co dosud nikdo nedokázal spolehlivě vysvětlit. A právě proto, že na záznamu nejsou vidět žádná křídla ani známky mávání, začali mnozí pochybovat, že by šlo o ptáka.
Objekt se pohyboval až příliš plynule, s neobvyklou přesností a rychlostí. Postupně se tak začala objevovat myšlenka, že mohlo jít o něco jiného. O něco, co se pod hladinou oceánu zjevuje jen na krátký moment a pak zcela zmizí. Jenže pokud tohle všechno působí zvláštně, následující událost je ještě podivnější. Ve stejném roce totiž muž jménem Fabrizio Bullergen zachytil během letu dronem nad brazilskou oblastí Rio Grande do Sul velmi podobný objekt. Zpočátku si myslel, že jde o nějaký klam se světly nebo odraz, ale brzy si všiml, že se obraz chová jinak, než by měl. Záznam byl pořízen jen několik měsíců po videu, které zveřejnil Vanzam Hobby Drone. Právě tahle blízkost v čase přiměla mnoho lidí zamyslet se, jestli mezi oběma pozorováními neexistuje nějaká souvislost. Možná šlo jen o náhodu, a možná také ne. Oba záběry totiž zachycují podobný pohyb, stejný způsob, jakým se světlo pod hladinou objevuje, a pak zcela mizí. A tak zůstává otázka, co se vlastně podařilo zachytit na těchto videích. Mohlo jít o něco zcela běžného, co jen na první pohled působí záhadně, nebo jsme se přece jen dotkli něčeho, co se skrývá hluboko pod hladinou oceánu? Myšlenka, že by tam dole mohlo existovat něco, co neznáme, je fascinující. A pokud to skutečně pochází z hlubin, odkud to přišlo a kam to zase zmizelo? Možná odpověď leží někde na dně moře, skrytá v jeho nekonečném tichu, které si své tajemství dál pečlivě chrání. What the hell is that? Let me take, no, honey. Let me take a video. What's gonna happen? Nothing, honey. What is gonna happen? I don't know. I've never seen anything like that.
Rozhodl jsem se ponořit hlouběji do případu, který se začal rychle šířit po internetu. Making it the fastest interstellar object ever discovered. Using Hubble's observations, astronomers have been able to make a new estimate. Control, we've got confirmation. Repeat, visual confirmed. Suspected structured object in Atlas tail, movement irregular, possible artificial behavior, location sector 9. This is not debris, repeat, not natural debris. Prvním místem, kde jsem začal pátrat, bylo profilové konto muže, vystupujícího pod jménem Kin Panama. Na první pohled působil jako obyčejný tvůrce. Sdílel krátké vlogy, cestovní videa a běžné momenty ze svého života. V srpnu se na jeho profilu začala objevovat zvláštní videa. Kin v nich uvádí, že při natáčení narazil na neznámý předmět. Záznamy jsou pořízené v běžných podmínkách, bez viditelných úprav nebo efektů. Působí spíš jako spontánní záznam události, kterou se rozhodl zdokumentovat, než jako něco připraveného dopředu. Krátce poté si ten předmět odnesl domů. Většina lidí by v podobné situaci asi udělala totéž. Prostě podlehla zvědavosti. Kin chtěl zjistit, co vlastně našel, a tak začal natáčet i chvíle, kdy předmět zkoumá zblízka. Totalmente raro. Mira. Y no creen en el meteorito. Yo quisiera que vinieran rápido a investigar este tipo de piedra. No sé de dónde vendrá, de qué galaxia. Totalmente a lo que es orgánico, como que lo destruye, pero cuando tú lo agarras no quema. Eso es lo extraño. No sé si estará haciéndome daño en mi mano, pero al ver no me hace nada, pero a las hojas puedes ver, mira cómo ha quedado esto. Stojí ale za to všimnout si jedné věci. Kin se toho předmětu skutečně dotýká holýma rukama. Nedává přitom najevo žádné obavy, jako by si vůbec neuvědomoval, že může jít o něco neznámého a nebezpečného. Právě tenhle detail působí zvláštně a u diváků vyvolal otázku, proč s předmětem zachází tak samozřejmě. Zpočátku byli lidé, včetně mě, spíše skeptičtí. Všechno nasvědčovalo tomu, že jde jen o další internetovou kuriozitu. Jenže během několika dní Kin začal s objektem provádět různé pokusy a testy. A to, co zachytil na kameru, připomínalo spíš scénu ze sci-fi filmu, než obyčejný experiment. Na jednom z videí je vidět, jak se objekt začíná pomalu měnit a dokonce růst. Na první pohled připomíná nějakou formu houby nebo plísně, jenže tvar i samotný pohyb vypadají zvláštně, téměř nepřirozeně. A pak se to začne hýbat samo. Si alguien me pudiera decir qué es,
qué está creciendo ahí en mi piedra. En menos de 72 horas ha crecido bastante. Si me preguntan cómo huele, huele a quemado y cada vez huele más fuerte. El olor, lo que más parece es como un olor a quemado. Todavía las autoridades competentes no se han presentado. Voy a tener que cambiar el recipiente donde está por seguridad y porque está creciendo. Para los que me han escrito que quieren comprármelo, no está a la venta. Estoy esperando a las personas correspondientes para que le hagan su estudio. Estoy tratando de buscar los contactos que me localicen. Hoy voy a llevármelo. No voy a estar en la casa. Voy a viajar voy a hacer una visita. O sea que me tengo que ir de mi casa y pienso llevármelo. Y espero que llegue bien. Me lo llevo en una cajeta. Vamos a molestar a nuestro amiguito. Está creciendo. Si alguien me pudiera decir qué está creciendo ahí en mi piedra. Algo extraordinario. Ustedes están viviendo algo único. Jamás pensé tener algo así en mi... Les voy a enseñar dónde cayó. Ahora que estaba por aquí, van a ver algo totalmente raro. Él cayó aquí. ¿Están viendo? No entiendo qué será esto. Komentáře pod videem se okamžitě zaplavily nejrůznějšími teoriemi. Někteří lidé tvrdili, že jde o běžný biologický útvar, třeba o druh houby. Jenže barva, textura ani samotný způsob růstu tomu vůbec neodpovídají. Krátce po zveřejnění tohoto videa, přibližně před týdnem, se Kinův život obrátil úplně na ruby. Objekt začal růst neuvěřitelnou rychlostí a rychle se ukázalo, že rozhodně nejde o žádnou houbu, jak si lidé původně mysleli. Yo nunca había hecho live. Increíble. Animal, vegetal. No sé si es animal, vegetal. A veces me engaña. Yo pienso que es como un musgo. S každým novým videem to působilo, jako by Kin natáčel tvora z jiné planety. Objekt se dál rozrůstal, měnil tvar a dokonce reagoval na dotyk i na zvuk. Kin začal vysílat živě, aby všechno ukázal v reálném čase. Což by znamenalo, že pokud by šlo o podvod, musel by být opravdu neuvěřitelně propracovaný. Přesto se v komentářích objevili lidé, kteří se snažili dokázat, že jde o falešné video. Někteří sdíleli záběry, na nichž tvrdili, že jsou vidět tenké dráty ovládající objekt. Jenže na původních videích žádné dráty rozpoznat nelze. Možná jde jen o optický klam, a možná ne. Situace se ale brzy vyhrotila.
Kinova videa přitáhla obrovskou pozornost a od té chvíle se všechno změnilo. Podle dostupných informací je teď prakticky na útěku. Nikdo přesně neví, kde se nachází. Nezůstává doma a na záběrech je vidět, že tu věc převáží z místa na místo, zatímco ji dál krmí a sleduje její vývoj. Yo lo tengo, no deje que se lo llevara. Voy a apagar el celular, pero no se preocupen, yo estoy bien. Porque no me hice caso. A právě to je jeden z důvodů, proč začali lidé panikařit. Na některých novějších videích je totiž slyšet, jak Kin mluví o tom, že se to možná začíná rozmnožovat. Jenže jestli je to skutečně pravda, nebo jen domněnka, to zatím nikdo s jistotou neví. Wow, está grande. Has crecido bastante. Me das miedo. Tohle je zatím jeho poslední video. A internet teď řeší jedinou otázku. Bylo to celé skutečné, nebo šlo jen o velmi promyšlený hoax? Záběry, které zůstaly online, působí natolik přesvědčivě, že rozdělují veřejnost na dva tábory. Ty, kteří věří, a ty, kteří ovšem silně pochybují. Pokud by to ale byla pravda, nabízí se další otázka. Existují vůbec nějaké důkazy, které by to mohly potvrdit? Autor videa naznačuje, že odpověď by mohla souviset s takzvanou kometou Atlas. A právě tam, podle všeho, jeho pátrání pokračuje. Něco na tom celém působí až příliš věrohodně. Záběry jsou sice amatérské, ale právě v tom je jejich síla. Působí opravdově, bez známek digitálních úprav. A pokud by to skutečně byl záznam živého organismu, co by to znamenalo? Object whirling through our solar system is actually a nuclear-powered spacecraft. Perhaps this is a visitor, an intelligent visitor from another solar system. We are being visited. Is it an alien ship, a comet? Scientists and researchers are left puzzled. 3I Atlas releases carbon dioxide and shows metallic spectral lines, possibly indicating refined nickel. Immediately, there were theories that 3I Atlas could be an alien probe and that the object might be observing us. They say 3I Atlas did not arrive randomly. Its approach vector traced backward not to an arbitrary point in the galaxy, but to the direction of Lyra, the same region from which Oumuamua once came.
The odds of two interstellar visitors arriving from the same general stellar neighborhood are infinitesimal, unless they were sent. And so the theory took root that 3I Atlas was not debris but message, a silent observer drifting from civilization to civilization, scanning, recording, maybe even seeding. Its metallic shell could be ancient beyond measure, tens of millions of years old, still functioning. What we saw as ice and dust might be camouflage, layers of frozen protection.